Říčany jsou v posledních letech neuvěřitelně v kurzu a obec Svojetice se nachází pouhých 5 kilometrů od tohoto města. Obklopena lesy, přitom všude kousek. Na tomto skvělém místě se nachází dům, který možná na první pohled klame tělem. Nabízí totiž obrovské možnosti a vícegenerační využití. V domě o výměře přes 200 metrů čtverečních na vás čeká skvělý komfort v podobě několika šaten, nechybí tu krb, sen si splníte i se zimní zahradou a potěší také technologie. Dům je vytápěn úsporným tepelným čerpadlem. Nechybí ani sauna, výřivka, terasa s jezírkem a hlavně garáž. Ze který jsem fakt nadšenej. Vejde se sem totiž skoro všechno. A nebo se tady můžete věnovat svým koníčkům. Ale taky si to tady můžete přestavět na další bydlení. K dispozici jsou dvě podlaží, každé se svou koupelnou. Dvě ložnice s možností vytvoření jedné další, pracovna a prostorní obývák s jídelnou, kuchyní a skvělou zimní zahradou. Natchnou vás jistě šatny, samostatná technická místnost s prádelnou anebo podlahové topení v prvním podlaží. Dům se dá jednoduše upravit na dvougenerační, takže dvě rodiny v hlavním domě a další jednotka hned vedle? Žádný problém. Propojení bydlení s podnikáním v jedno? Anebo ráj pro vašeho kutilského ducha? Tak vidíte, o obrovských možnostech jsem vám nekecal. Dům je navíc velmi dobře udržovaný, prakticky bez investic. Nebojím se o něm tvrdit, že vám nabídne za rozumné peníze hodně muziky. Je skvěle technologicky vybavený, s udržovanou a dostatečně velkou zahradou, s dostatkem místa pro parkování aut velké rodiny a tohle všechno korunuje bezprostřední blízkostí města, které vyhrává ceny za nejlepší kvalitu života. Není právě tohle ideální místo pro vaši rodinu?